Čus, já jsem si pro vás připravila dneska Minecraft. Je tam vidět? Snad jo. Blbá kvalita, jo, já vím, ale já to nenatáčím na takovém tom, že si zapnete nějak ten počítač a ono vám to pak samo natáčí. Já to natáčím na nějaké kameře. Teď nevím, co to. A no, prostě budeme hrát Skywars, no. Co vám k tomu mám říct? Takže, já nic nemám, já jsem chudák. No a teď počkáme 5, 4, 3, 2, 1. Prostě ten, kdo to nezná, tak tady musím prostě přežívat. No, ty vole. No, to byl zrovna ten... No! Ten nesnáším. Zrovna když natáčím. Fuck you. Pane učiteli. Jo, jinak na ten film se podívejte, je fakt boží. Moment, já vás ještě takhle trošku... Jsem sama, že jo? Jo, dobrý. Tady máme takovýhle svět, jestli ho vidíte. Jo, vidíte. Super. A já jsem na tom hradu. Tak, OK. Já si zapnu zvuky. Protože já miluju ty zvuky. Prostě. What the fuck? Já chci normální. Tak takhle. Hudba zvuky. Na 50%. OK. Tak. Jinak, komu se tahle hra prostě nelíbí, tak na to nekoukejte. Já totiž nechci slyšet nějaký pane bože, Minecraft už je okoukaný. Pane bože, proč točíš Minecraft? Víte, to taková hovadina. Na rozdíl od vás mě to teda baví. Nevím, jak teda ostatně, ale ty, co prostě tak ať radši drží hubu. Tak. Oni jsou tak štědří. Jo, to jsem ani nečekala. Takový ohlas. Šup. Je to tam. Nemám křemon. Tak to jsem v piči. Jo, takže... Uděláme mír. Někdo. Tým. Někdo tým? Počkáme na ohlasy. Pokud nějaký budou. To se taky může stát, jo, to jsem taky stala. Víte co, já si budeme kašlat na kopání a budeme hrát. My už teda jako hrajeme, jo, ale chápete mě, ne? Tak. Jo, ty tečky. Upřímně. Já bych šla bojovat. Jelikož mám šípy, což je moje fakticky oblíbená zbraň, tak si budeme hrát. A já jsem v prdeli. Šup. Tak. Šup tam s tím. No. Tak. Hop. Šup. Tyhle, no já jsem kokos. Víte co? My jdem bojovat. My na to kašlem. Tak, musím nahoru. Ať máme hezký výhled. Ať no tak. Tudy. No to si děláte prdel. Já nechci parkour. Hele. Kam pak jde? Do prdele, já jsem ho nestihla. Tak to byl fous. Šup. Jo, tady tudy. Aha. Jsem to asi přehlídla předtím, no. Nevadí. Tak,
Kdo se nám tady nabízí? Moc vás tady nevidím, chlapci. Tamhle ty už se mydlí, jestli je vidíte. Asi ne. Ho zabijem, ne? No to ty vole. No což. No! Yes. Hej, on si postavil kvůli mě tu, jo. Au! Nebo já kvůli němu. Do prdele. Ale dík za šíp. Díky. Bude se hodit. No. Mám já meč. Jestli nemám, tak jsem pěkně pič. Já nic. Já muzikant. To je takový sráč tohle. Lidi, to jste neviděli. No! Nechoď ke mně. Dobrý. Jdeš nahoru? Jdeš nahoru. OK. Tak nechoď. Jsi blbej. Já bych si měla najíst. Pokud nevíte, co je Minecraft, tak je to kostičková hra. Ano, kostičková hra. V tomhle století už máme hry, které mají animaci, jako kdybychom byli v 1000. století, ale my hrajeme prostě kostičkový Minecraft. No problém. Jo, my jsme staromódní, ale baví nás to. Což je hlavní, ne? Tak a já už mám jenom 6 šípů, takže já si to musím... Nic jsem nedostala? Fuck you. No. Hej, ale jako... Really? Jo, aha. Proč dělat tým? To jsi nečekal, co? Sakra. Jo, a ještě budu točit Annihilation a já se s vámi pro tohle asi rozloučím. Sorry. Má furt hlad. Do háje. Pardon, to jsem trošku domyslela. Promiňte za mikrofon, jo. Pokud se tomu dá říkat mikrák. Dík, kámo. Really? Oh my god. On zabil dalšího, nezabil. Oh, jo. No. Ty vole, to jsem podělal. Kámo, jako... Au! Mír, kámo, mír. Don't like you. I don't like... Takovýhle sráče, ty vole. Jo, ona chce mír, tak jo. Hej, ty mír. Tak chce mír, nebo po mně bude střílet? OK. Já si se mě prdel. No, střílej. Když jsi tak chytrý, no?
Sakra.